Takže jdeme udělat nějaký rychlej update k tomu, co se děje. Takže. Sharpshooter je teďko místo toho, aby to byla 1.5, tak je z toho 1.3. Hele, toto je podle mě nejsilnější karta aktuálně ve hře pro toho OTKčkovýho Huntera. Já si obecně myslím, že to s tím balíkem vůbec nic neudělá názory. Prostě přijde mi, že to je jedna z věcí, která bude pořád jakoby stejná. A že v momentě, kdy tě Hunter je schopný z ruky, tak je prostě stejně z ruky. Takže je to úplně jakoby jedno v ten moment, jo. A ta zase jakoby je pravda, že když je to 1-3, tak to určitě bude mít dopad na konzistenci toho balíku jako takovýho, no. Ty chci vůbec dezenchantovat ty karty? Asi jo. Asi jo. Já je dezenchantuju a pak uvidím. Tak, jdeme dál. Order Intake Kurt. Tak, tohleto se hrálo v tom Nepure Palaginovi, tak aby si slíznul ty dva Sea Gianty a potom se slíznul Comtesu, že jo. Vlastně tohle ta karta jakoby obcházela tu variaci, že aby si nemusel hrát Pure Balík, tak se hrál Order in the Court. A ten Order tak teďko nově už nelíže kartu a je z toho akorát Reorder. Něco, Lukáši. Hele, teda osobně si myslím, že tohleto je něco, co tu kartu úplně zabije. Představ si, že zahraješ kartu, která říká přehoď si balík. To je úplně k ničemu prostě najednou, že jo? Takže tohleto fakt zabije tu kartu, podle mě. No. A zase možná to zabije i ten balík, podle mě. Ten nerf to dělá vůbec nic? Ne, to právě že dělá. To by to akorát dá reorder, nelízdej si toho Sea Gianta. A tím pádem se to celý protahuje minimálně o jedno kolo, spíš o dvě. To bych tady řekl, že to dělá opravdu hodně. Ale zase, uvidíme, jaká bude meta teďko, no. Kámo, oni nerfli Jormungára o jedna. Holy shit. To si dělá šprdel. Jo. Takže tím, že teďko přehodili tuto kartu na plus jedna, tak tím vlastně úplně zabili Cleave Huntera. Že jo. Protože tohleto se dalo za prvý najít přes trackera. Protože to byl one mana cost spell. A dalo se to potom daleko jakoby líp zahrát. Takže teďko to je, ty kamo, tak ten balík je teďko úplně mrtvej, ale. Děkuju, Marty. Takže Hunter je teďko doslova mrtvej balík. To byste najednou musel začít prostě hrát něco. Jako třeba nějakýho Sunshine Huntera, anebo hrát Highlander. Názory? No, Highlander, no. To je asi jediná šance, že jo. To je teda vážně brutální sekrat, jo. Hunter balíku je milion, jo, a řekneš mi nějaký z těch milion balíků, teda co se teďko hraje? Tak, Nathanos. Ale Nathanos jsem nezažil, ale lidi mi říkali, že prej ta karta je rozbitá. A de facto oni akorát měli interakci toho Nathanose kvůli tomu, že teďko to funguje tak, že ty discoverneš nějakého miniona a pak získáš ten jeho deck tracker. Proč to zenchantuješ? Protože když si ty karty nerfují, tak z toho máš full dust value. Tak. Jo, máš pravdu, Secret Hunter je pořád playable. To souhlasím. Tak. Azeritový had. Dobře, takže toto je ta nejzásadnější věc. A to je to, že... Teďko je to tak konečně, ten Warlock, který měl toho Snakesa. Tak je najednou výrazně nerfnutý. Ale pořád to je playable, ne? Já se nemůžu podívat in-game. Nemůžu, co? Jo, tady ho máme. No. Jo, a teda vypadá to, že ty karty se tady disenchantnou, protože ten had byl nerfnutý.
Hele, já to vnímám tak, že vy teďko můžete to, vy teďko tím hadem můžete pořád protivníka zabít, ale musíte ho zahrát kolikrát? Pětkrát? Je to pětkrát, ne? Takže to je 7, 14, 21, 28. Takže stačí to čtyřikrát, když máte nějakou prezenci, že jo? A nebo 35, pokud hraje Renatála. Takže to je pětkrát. No, hele, nerad to říkám, ale pořád to je playable, čoveče. Tak dáme dneska, zkusme se dneska zadat toho Varlocka. Toto to je pořád playable, protože oni, kdyby to udělali lifesteal, tak tu kartu úplně zabijou, no. To je zajímavý, tak to teda půjdeme rovnou zkusit. A ty ostatní excavaty jsou taky nerfnutý, nebo nejsou? Ne, takže akorát ty vadločí. Takže třeba Jerry, tak je taky? Jo, takže Jerry je koukám taky jakoby disenchantnutelný, ok. Tak a to je všechno. Battlegroundy. Jo. Golodrin dává větší staty, to je v pořádku, tato karta byla strašně špatná, ty vole. Počkej, oni vážně buffli toho slema? To je děsivý. Dobře. Mama Bear dává +3/+3, to je v pořádku a má horší staty, i oni si udělají T4. Aha. OK. Já teda nebudu rozebírat úplně BGčka, protože nejsem expert na BGčka, mám akorát slabých 7000 ten elo, ale to taky prostě něco udělá s tou hrou. No a teda zároveň, pokud vím, tak se změnila jedna věc a to je to, že Blizzardi dneska ohlásili nějaký nový ohromný patch. Další. A to je tohleto. Jo. Takže od 5. prosince tak bude nějaký veliký Winter Veil. A bude tam nějaký teda holiday event, budu se prostě rozdávat nějaký karty a tak dále, jo. Říkám to správně? Výborně. Skvělý. Easy. Easy business. Announce and reveal the cup start 29. listopadu. Počkej, cože? Počkej, co? Vůbec nechápu teďko. To je tohleto? Ty vole, jak to, že má teďko Hearthstone normálně takových nových patchů, upgradeů a tak dále. Takže tohleto je nový patch, který je jenom na BGčka, chápu to správně? Aha, tak schválně. Je tady někdo, čo to je? Nebo jsem tady sám dneska. Taverna ti dává extra tavern spell po každém refreshi. Discoverní tavern spell. Zabij Andeda a získej 3 zlata. Jo, takže já tam jako nejsem v tomhletom eventu. Takže já, bývalý kapitán týmu ESUBA Intel, a bývalý mistr světa, tak není součástí tohoto reveal eventu. Protože nehrajou battlegroundy. OK. Vyhlásím zmrdy. Nějaký kryparián tady bude revealovat nějaký spely. Čurák. Ty vole. Jasně, a pak to mají early access, se koukám. Ema, RD, Super DJ. No, dobrý, koho zajímají BGčka? No, teď se tady zeptám, mám tady v chatu někoho, kdo hraje třeba jenom BGčka? Jakože jenom Battlegroundy, jenom. Protože já to chápu, BGčka jsou zábavní, pokud to nehrajete kompetitivně na vysokém elu. A hlavně jsou free to play prostě, že jakože úplně. Ale prostě přijde mi, že kdybych to porovnal s tím tradičním Hearthstonem, tak to je úplně neporovnatelný. Děkuju, Vence, děkuju. Děkuju, jenom standard hraju. No a já to docela chápu právě, no. OK. Letí to, chlape. Pokračuj a klid a pevný nervy.
Je to tak, potřebuješ klid a nohy v teple, ty vole. Ale Kikiku. No, takže přátelé, mám pro vás otázku. Chcete vidět toho Varloka? Zkusíme to v legendě. Dáš ten nový brawl? Já se vidím, jaký brawl. Pěkný se 7 karet v balíku a my tě filmeme s portálama. Ježíš, to bude zase nějaký hrozný hovno tohleto. No, tak dobře, tak já se tomu tady třeba mozky DKčko. Ne. OK. To zní úplně hrozně tohle. Já hraju krát runeteru, a tak to taky naprosto v pořádku, podle mě, no. Já to zkusím a pak uvidíme. Teď jsem kámo něco do prdele chtěl. Jo, já jsem kámo, asi někdo už nastavil toho Varloka. The Lich King versus the Lich King. All will serve me in death. There can only be one true king. To rozhodně. Jo, takže koukám, že nějaká high meta v legendě, tak je teďko, tak se teďko zase hrát na OTK šaman vyjebaný. A to je všechno, co z toho zatím teďko vidíme. Počkat. Kde jsou moje portály? Byl někdy Izrael, už jsme ho dneska vyřešili. Vyřešili. Chápeš jako? Vyřešili. Kdyby vám Meneset? No já to chápu správně, že Meneset bývá tak třeba jakoby měsíc a půl, dva měsíce po expanzi. Takže ten by měl být třeba v lednu? No. A v březnu je 10. výročí Hearthstoneu, takže... No, to vychází. Úžasný. Pamatujete se, že to někdo z vás má dívá? To byla karta, ty krávo, to byly časy. Ježišmarja. Dneska už je to strašně na píču. Ale víte, co bychom chatem mohli dát na tom výročním streamu? Tam bychom mohli dát to hocko konečně. To zní jako úplně super nápad, ty vole. OK, stáhnu. Já se chci, jestli to chci dát s tebou, Eliško. Chápeš? Medi byl tam barakrát v tém filmu, to byl, no. Je se Andulko, dobrou. Uživej. Chceš to dát se mnou? Vrxane, ano, tebe taky musím pozvat, ty vole. Já jenom pořád přemýšlím, koho jakoby můžu pozvat na ten výroční stream, abych měl místo. Jo, že jakoby, jak starý suby, tam ještě zvládnu. Jakože Verksang Sender a třeba Halušky, tak ty jsou jasný, že jo? Tyhle ty tři, ale pak u toho zbytku se nejsem jistý, no. Nějak to vymyslíme. A kdy to je? 17. v neděli. Kámo, ten týpek nemá vůbec nic. Jsou kind of people joining. Výborně. A
udělám well played, jo. You are prepared for the wars to come. Kolikrátý výročí to bude desátý? To je desátý rok, co streamu na Twitchi. A to jsem vlastně letos byl, ty vole, byl jsem letos kousek od toho odejít na YouTube. Úplně. A vážně to bylo, ty vole, těsný, no. To je děs. Strašně dlouho doba. Aha. A kvůli čemu? Ne, protože já jsem dostal neoprávněný ban. Dostal jsem neoprávněný ban a to byl ten... Můžu to prostě ještě opravit? Neuvěřitelný. Tak jdeme to otevřít, ne zatím. Já se podívám, co tady všechno ještě mám. Tohle to je Warrior? Ne, Reska, to je DKčko, jo. Aha, druhý Kingpin, děkuji. Jasně, zlatý barrel bank, který se tam dá vycraftit. Výborně. Jasně, kámo, ta hra není free to play, ty vole. Vůbec já mám úplně všechno. Tak otevřeme to? Tak to asi otevřem, no. Proč ne? Pojďme. Otevřeme to, jdeme se podívat, co pak dneska tam můžeme zkusit nový, jo, ty vole. Well. Battle Pass je za free? Jo, to je kam vlastně pravda, no. Spíš jakoby za málo. Kámo, to jsou zase peky tohle. To jsou tak strašný hovna, no konečně. Ale, ty vole, Mana Storm, výborně. To je která expanze tohleto, čete? To je... Festival? To je festival, že jo? No, tak jsem kámo konečně otevřel jednou něco, co třeba jsem neměl, ty jo. No, tohle je úplně k ničemu, taky čapeky. Kámo, nic, prostě se nedostal. Proč to vůbec otevírám do hajzlu? Tak, žoldáci, jo. Test tu jsem neměl, výborně. Tak se kámo vůbec otevřít z těch peků nějaký žoldáky, který jsem neměl, Natálie. Kdo to je Natálie, sikra? Archimon. Jo, Loro bylo kličo. Rogers, to co to je za lidi? No lidi. Rattlegor. Výborně. Co to je? To je jeden speciální mod. Který jakoby hráči nemají rádi. Protože ho Blizzardi totálně zazdili. Totálně zazdili jakoby tím, že to bylo pay to play z veliké části. Ale jakoby takhle to řeknu. Upřímně ono to je celkem dost zábavný. Ale je to strašlivě grindy a je to spíš takový jako dost nasrání už po nějaký době. Jo, tam jako ještě chybí dva levely, jo. No, tak já nechám do expit a jdu asi. Výborně. Dobrý, tak jdeme čete zkusit znova toho Warlocka, jo, v legendě. To jsem tady zvědavý. Jak to pojede dneska? Kámoš dostal z 20 peků přes 400 karet, no právě, proto jsem to říkal. Jako fakt dneska argumentovat tím, že Hearthstone je drahý, je prostě úplně pravěký argument prostě, jo. Jakože některé hry jsou pořád stejné. Třeba LoLku jako by realisticky je vážně pořád stejná hra, ale Hearthstone se v tom strašně změnil.
Ale ta trvala to. No a jak chceme teda, kámo, hrát, jak chceme hrát Varloka s hadem teďko? Protože tady je pořád levnější. No, to je sice strašně jakoby krásný, ale teda někoho nezajímá, že jo? Takže pak to je na tom, jako, jak, jako co s tím, že jo? Taky třeba kámo, jakoby jakože třeba Legion TD, taky to je for free. Gwent je taky ryb, Gwent je úplně mrtvej, no. Gwent bude tyhle, jakoby se držet, že budou fungovat servery, ale tím to končí. Jakoby ta hra de facto je, ta hra má ukončený vývoj. Což je ta bude fakt tragický, no. Tyhle kámo, jak moc tady chci já do něj tlačit? Já potřebuji dát nutně excavate, no. Ale asi tlače ne teďko, no. Jak se poznáš, že to teda někoho nezajímá? No tak se můžeš podívat na content na YouTube, že jo? Chápeš, jakože to je prostě stejný. A teda zase bychom byli féroví, dneska je taková divná situace v tom, že karetní hry jsou celkově v takovém těžkém úpadku. A na základě toho se zlevnili. A jediná karetní hra, která teďko ty vole tak nějak jakoby šla nahoru, tak je Magic, jo. Což je vůbec strašně vtipný. Jedna. Jo, tomu to ale tleže. Pece, který balík mám grangit do platiny, když mám prd karet. No, přemýšlím. Záleží, který máš karty, no. Do platiny? Já bych chtěl dát Sigrid Huntera, Sigrid Mag. Tak Magic je good karetních her, to sice je. Ale to jakoby neopravňuje to, že by ta hra měla být 100x dražší, jo. To je třeba teďko jako s Marvel Snapem, tam je taky taková ta situace hrozně divná. Je to random enemy. 1, 2. Toto je 2. A budu mít 9, jo. Prosím tě, hlavně nehrají Demon Huntera v platině, volat, jo. Bože můj. Šílenče. Kde bude Subnautica? Hele, zatím to vypadá, že bude Subnautica 2. prosince. Sobotu. Začínat. Já se možná budu totiž v pátek volno, půjdeme s Mirkou nakupovat nějaký dárky a tak dále. A pak pojedeme celý víkend, pojedeme ty vole s čumíkama. Já budu pořád umírat, tyjo, to bude strašné. Jako Subnautica Dead Mode, to bude vážně síla. Když jsi dohrál, já jsem ji dohrál, ale já jsem Subnautiku nehrál na Dead Mode. A Dead Mode je úplně jiná hra. Jakože úplně jiná hra. Já tady můžu zahrát třeba toho Troga teďka. Jo, to je docela dobrý, podle mě. Já se možná, že to diváky moc zajímat nebude. Já se čvečete a myslím, že moje diváky se v Nautice zajímá, ty vole. Co se děje mezi Venezuelou a Guyanou? Kde je další válka? Už tady dlouho nebyla žádná válka, ty vole. Prdele normálně, prostě to je celý můj content, ty vole. Tomio, Babiš, Fiala, Pekarová. Jedna válka, druhá válka, třetí válka. Ne, nemohl jsem být prostě herní streamer do píče, ty vole. Prostě protože všichni moji diváci mají život, ty vole.
a zajímají reální věci. Čuráky. Takovej pejnomé tohleto, ach jo. A nedáš mafii, nebudu hrát mafii, ty vole, koho zajímá mafie, bože můj. Smokestack. Tak a jdeme hadit, jo. Takže to je had jedna. Návrat. Že by si kámo zahrál jakoby vánočně mafie, jo. Mně se toho čáče moc nechce, ty jo. Přemýšlím. Mně teda přijde, že Subnautica je taková výborná vánoční hra, jako podle mě. Mafej hraje pořád někdo, mi to tak nějak přijde prostě no, že jakoby, já bych se třeba teďko už na Mafej fakt znovu asi nepodíval. Už by mě to akorát sralo, beď. No, chci hrát jako toho Sargerase? Chci je co? Ale já začal si protože to možná byla chyba teďko, tak zjistíme aspoň, co ten týpek má. Ne. Brácho, ser na to, kámo. Ser na to. Výborně. No, teď se o to rozbije, vezme si i toho Sargerase, že jo. Jo, tak tohle bude češky to zajímavý. Děkuju, teď mi dal ten taunt, týpek. Jak se vlásky s Xandrem? Ale vlaky dáme s Xandrem, někdy až bude Xandr mít čas. No ale podle mě já teďko prostě jenom rotuju hada. Že já tady nemůžu dělat nic jinýho, ne teďko. Akorát, že já ho prorotuju teď už jenom dvakrát, no. Soudoresky, no to vidím. Já teďko jenom přemýšlím nad tím zbytkem právě. Já mám ještě v balíku Brewmastera, jo. No, takže to je drenáž. Mhm. Jo. A teďka mají taun, oni dva. Proč nemají taun, ty čoveče? Počkej. Vyť týpek. Proč by měli mít? No protože... To je na jeho a on nemá portál? Jo takhle, já jsem myslel, že se tohleto vztahuje na tento ten portál. Takže ne. Okej. Okay. That's new. Takže oni to opravili, kámo. Oni to opravili, protože tím pádem... Teďka by se normálně vyvolali u mě, protože já mám portál a ono nemá. Skvělý. Bych mu kámo teďka vrátil do ruky toho Astaura, jak moc špatný nápad to je. Dobře, já potřebuju teďko najít return na hada. No oni to předělali, oni to právě že předělali s tím portálem. 1, 2. To snad ne.
To snad ne, ty vole. No, takže dáme Jerryho a vytradujeme to, ne? Jeden vlak, druhý vlak, třetí, čtvrtý a pátý. A trade to dva. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ne, tohle je lepší. Tohle je lepší, že jo? Tohle je lepší a líp to traduje do těch mých tamtů teďko. No, tamtů do těch impů. Jak dáčete, jaké se vám přijde, že 13 000 legenda je nějak hodně, jo? Tak tady vidíte, jak ta hra je mrtvá, že tolik lidí je v legendě. A v legendě bude kolik 30 000 lidí teďko třeba? Na Evropě. To bude podle mě dost možná i výrazně víc ještě. 21k, jo? A to víme jak? Ty jsi? The more you struggle, the better. Jo, takže někde to prostě jako je ta statistika. OK. No, tak já mám to dá hrozně moc, ale. No, ty vole, to ne. No, krásně to ukazuje jednu věc, a to je přesně to, že se teďko najednou zdá, že ten had je strašně pomalej. A to je vlastně v pořádku, že jo, protože to mělo být. Takže já potřebuju si prostě líznout jednoho z těch, Brewmasterů teďko. Tohle je jasný. Ty vole. Jeden trade. Bastr. Jo, tohle je špatný teďko. A to je drenáž. A trade. Čekaj, budu hrát Season of Discovery, nebudu hrát Season of Discovery. Nemám na to nervy a hlavně zase tak moc ten klasik bas nezajímá prostě v tomhle. Já se rád zahraju nový retail, až to bude vycházet, ale prostě tohle to není to, co bych teďko chtěl hrát. Mhm. Já se prostě kámo, já se to prostě nelíznu normálně. Dobře, jaká je teďko teda ještě jako jiná šance se k tomu dostat? Že se prostě discovernu toho hada znova sám teďko. No. Lol. Tak já mi, jestli já toho týpka porazím s tímhle tím balíkem, tak se mu mě vysměju prostě. Protože jako mě asi zabijou ty plagy, mám jich v balíku 9, jo, ale... Pořád tam je šance, jako no. No teď by teda řekli tak jakoby jinak, kdo tady v chatu plánujete hrát Season of Discovery? Ve Vovku samozřejmě. Nějaký spell? Žádný spell, jo. Jo, má chladu Taylan tahá, no. Taylan tahá... Brewmastera. Kristově, no. Kde GG?
kde Gigi? Kámo. Už se těším na to, až to budu zase lidi chtít nerfnout. Heh, okej. Dobrý, takže funguje to, kámo. Dobrý, takže zatím, když hrajete proti balíku, který vás nechá to kombo udělat, tak ho asi porazíte. Takže Variora to zabijí, DKčko to zabijí, ale zbytek bude problém. Výborně. Co se stalo? No zahrál jsem hada, ukradl jsem mu ty vole karty, že jo? Výborně. Kámo, to je normálně legenda starter pack. Týpek má DKčko a nemá ho ani zlatý prostě. To je strašně vtipný to vidět. Ahoj, Jardo. Teďka teda má to jeden problém v tom, že já nemůžu hrát ty Brewmastery na své excavity. Protože mě nějak nebude fungovat pořádně. Aha. Což je to docela problematický, no, zrovna. Jo, tak tohle je úplně perfektní. Takže to je projection do toho, že si můžu vrátit zpátky něco do ruky. Tentacle? Dobře. Já počkej, takže on normálně existuje dneska kompletně leaderboard, který je na webu, jo. Aha. Ale jak se to čete, prosím vás, tohle to aktualizuje rychle, často. Vidím, že tady máme kámo Norvise, to je Čech, je 8. To je kámo Casey, Pocket Hunter, to jsou blázni tohleto. Meaty, Bunny Hopper. Wow. A ten leaderboard teda normálně jakoby končí tady. 23377, Andy. Haha, Andy. Gratuluju, Andy. Andy, ty vole. Tap. Jo. Chcete zabíjet vůbec tohle? Chci, no. Mě ten balík s tím hadem hrozně baví. Ono to je takový dost zvláštní teďko, no. Že jakoby podle mě to má hrozně velký potenciál, ale bude to strašně prohrávat na všechny midrange balíky. Ahoj, Efi. Tohle je první. No, už mám podle mě hotový kombo, ne teďko skoro. Že jo. Tohle je epika? No tak já to udělám teď hned rovnou, že jo. No, máme hada? Jako, what the fuck, kámo? Toto byla vážně jako hrozná rychlovka tohle. Můžeme dát Vendora, vyčistíme se ruku trochu. A máme 1, 2, 3, 4 proce. To je 28 životů. No, to vychází. Výborně. Chce zkusit Highlander Blood DKčko. My klidně pošli, kdy by ten list pošli. Já jsem spíš teďko právě jakoby testnout to, co všechno z těchto blbostí funguje.
Začneme teď hned. To je možná ještě celkem zbytečný, ne teďko? Když dáme hat return. Hat return 2-2, on bude hrát drop. Tohle je dobrý. Tohle to je správně, no. Tohle to je určitě správně. Jo. Úplně v pohodě, trade a teďko teda máme volný kolo. Úplně. Ach jo. No tak nemáme, ale to háje. Tohle to je 5-2. 5-2. Dobře, takže můžeme teď dát tohle. Budeš dohrávat Last Train Home? Nebudu ho dohrávat na streamu, protože ta hra je na streamu hrozná nuda. To docela chápu. Ale jakoby, jak jsem říkal, už jakoby fakt moc krát doporučuju. Hra je to skvělá. Měl se ho vyhadovat. Já se ale kámo na to dělám prostor, já to pak můžu udělat dvakrát během jednoho kola, chápeš? No, teď to zabije, dám Sargerase. Mě to u tebe hodně bavilo. Jo, tak to je možná to třeba špatně, jakoby, možná to třeba špatně vnímáme, jo. Akorát prostě jsem jakoby... Ten zájem jakoby fakt o to byl minimální. Ty vole. Já to můžu tradenout. Sedm a takhle. Ježiš, to je kreten. Počkat. Takže to je jenom z těch prvních třech, jo. Aha, chápu. Tak nepříjemná karta máme tohleto. On teda hlavně u toho Last Train Home, tak je primární problém v tom, že ona ta hra bude strašně dlouhá, kámo. A velmi opakující se, jo. Ahoj, Lemure. Děkuji. Ano, Kristýno. Tohle je čala správně, že jo? Je to správně. Je to správně, jo. 8-9. Jo. No a podle mě... Ty člověče někdy jako náhodou správně to vyvolá ty 6... Tohle to bych řekl, že je teď správně. Protože když bude teďko hrát Astaora, tak má 14, který se ti prostě rozjebou ty vole do celého stolu, že jo? Vadí hodně, že to je dlouhý? No tam jde o to, že já jsem variety streamer. Takže kdybych já třeba chtěl dohrávat hru, která má 40 hodin, tak já to budu hrát prostě, jakoby dva měsíce. Kápeš? Doslova jsem teďko dohrával Origins, jsem opravdu dohrával 6 týdnů, jako jo. No dokonce možná ještě díl. Je tady bavili Baldur's Gate, na Baldur's Gate se velmi těším. Ty budou, i kdybych tady měl být sám na tom streamu, tak je budu hrávat. To mě třeba vůbec jako nezajímá. Dobro, Honzo. Ne, prosím, tak to je tvůj problém zase, Nice. Na náhodou letal? Jedna.
No, dobře, letal nemám teďko ještě. Ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo. Chci rád něco jiného, chci tapovat. Zbytečný, že jo. No, 5 plus 2, je to zbytečný, no. Jak chci začít natáčet let's play? Scooby, prosím tě, z jakého seš roku? Kde se nějaká ten alert? Takhle. Nebo nefunguje vůbec Stream Elements? Já mám teďka 14 damage, že jo? Jo, takže já to můžu dělat chytře. Jedna. Já si nechci tapovat, ty vole. Ne, nechci tapovat. Protože by se něco mohlo totálně dojebat potom, že jo, zbytečně. Já tady zahraju tu tour guide. Já ji tradenu. No a vyhráli jsme. Takže by to mělo být vážně úplně jedno. Jedna z týmerka musela kvůli chatu přeloadovávat pár dialogů jen skrz fané možnost a měla plný chat XDD. Tak to je pochopitelný, no. This cannot be found. Jo, tak to je ale docela problematický moment. 16 je max teďko, jo. Kámo, já jsem to prohrál, je to možný? Oh shit. To je mražení? Ty bláho, já jsem fakt prohrál. Ne, lifesteal nefunguje. Lifesteal, jo počkej, ne, to tradenem. Jedna, dva, ježišmarja. Jedna, dva, tři, jedna, tři, jedna, tři, jedna. Vychází to, že jo. Dvojku mám k tomu, ano. Vychází to skoro, no. No a teďka můžu dát defile, zabít to a vrátit se to třeba, že jo. No. Jinak zase, lifesteal nefunguje, protože ten hád tak tě vycucává životy. My pain doesn't compare to your plague. Ty se pak nemůžeš léčit, takže teď má dosáhnout maximum 9 životů. You are prepared for the wars to come. Thank you. Kudák týpek, to je to čurák, nemá hrát DKčko, chápeš? All life must end. Jeho problém, že? No a ten balík funguje. Pokračujeme. Top 100 legenda incoming. Ty jsi byl v Brně na víc dní nebo jenom na večer a pak zpátky? Já jsem tam byl na jeden den, no. Já jsem tam dostal pozvánku na nějaký party a tak dále a říkám, no to prostě seru, ty vole. Za prvý jsem zasnoubenej. Takže prostě jakoby to je ten jeden důvod. A za druhý, ty vole, se mi tam nechtělo nějak se úplně mega socializovat s lidma. Docela mi stačil ten stream, čověče. Takže primárně asi tak, no. A
A co, že jsi zastoubenej? Tak já mám neznáš holky z Brna, ty vole. Jako jakmile ty holky zjistí, že máš peníze, tak nemáš šanci. Jako některý ty vole naše 100 roky z Brna jsou fakt legendární. Už jsem jich vyprávěl mraky. Nebudu v tom dál pokračovat. Jinak přátelé, tady vidíte opět DKčko, jo? Opět. No, non gold, non skin, top 10 000 legenda, jo? To je fakt dobré, tady to je starter pack, tohleto už teď. Mám to vykojinovat? Já dokonce musím vykojinovat, že jo? Ano. Ale tam musím se přiznat jedný věci. Když si jako tady dělám prdel jako bez těch DKček, Dead Knight je opravdu velmi dobře nadizajnovaná klása. Jakože naprosto jakoby neironicky, jsem překvapený, jak strašně dobrý to je. A podle mě to lidi hrajou i primárně kvůli tomu, že to je zábavný. Že to prostě není jakoby jenom kvůli tomu, že DK je OP, ale že to prostě jako je zábavný, no. Ty, to byl teda dost divnej trade tohle. Tohle jde vyjet, jo. Můžu tě první s večerním životem po Brně? Ne, děkuju. Proto jsem říkal, ale to už fakt ne. To jsem zažil jednou a probudil jsem se na hotelu s růžovejma vlasama, to mi stačilo. To jsem ještě měl vlasy. Už to je teda dávno celkem, ale jako ano. Nefunguje bot, Jardo. Tak já mám, co by se zbral proti had hráči? Teotara, že jo? Dáš mi kolo tomu balíku? Dá si ho vytáhni přes bota. Jo, on to možná bude fungovat teďko. Azerit? Je výborně. On to tikne dvakrát teďko, že jo? No a tohle je 9 a já ta tapovat teďko nemůžu a ani nechci. Takže jdeme plus. Teotar ve Wildu? Ne, Teotar není ve Wildu. Počkat, Teotar je vážně ve Wildu? Vážně? To je hodně zvláštní. Však už to je přes rok, ale Michale, já to hraju pár měsíců. Teďko zpětně. Takže tak, co se dává teďko do ETC za karet? Steam Cleaner? Nějaký levný removal? No počkej, nátria Valdu, to máš pravdu. Viper se tam, jo, a hraješ 3-4 Vipera kvůli zbraním, jo. To je pravda. Tak, a teď jsem potkal teda by the way balík, který nemůžu porazit. Tak jsem zvědavej, co to bude schopný udělat, jo. Tak a možná bych to měl teď hned zdát, protože to je zbytečný a to protahovat tu hru, ale co to vidět? Aj, Váňa. Proč ne? Protože ty hraješ toho hada tak, aby si snižoval životy protivníkovi. A toto je jedna jediná klása a zároveň jedna jediná verze,
která si může ten základní životní půl zvětšit. Ty, až bych jako zahrál toho Jerryho, ty vole. Já zahraju Jerryho a on zahraje Soulcatchera teďko, že jo? Okay. Kdybych teďko já to chtěl hrát na maximální value, tak já nebudu zahazovat nic, že jo? Takže správná play by mělo být něco jako podíle. Ne, to je blbost, tohle je kravina, tohle je kravina. Nehraje se v tom balíku ještě Reno? Ne. Budeš nějak speciálně slavit Silvestra? Já vždycky Silvestra slavím doma. Jakoby se kam já nechlastám a nemám důvod jakoby zase něco takového dělat, takže já vlastně budu slavit doma. Na streamu. Musím pochytat ty vožralý diváky na Twitchi, kteří budou giftovat suby. Vždycky jakoby Silvestr je extrémně komerčně jakoby dobrý den na streamu. Takže pak se lidi najednou zbudí a řekli, aha, já jsem giftu chtěl 200 subů. Okay. Chápeš. Teotár je pořád ve standardu, výborně. To jsem chtěl vidět. Jo, to asi člověček hodně vytraduju. Jsem na Silvestra všechny pobloje, nebo trefí petarda. No já mám člověče hlavně pocit, že jakoby v poslední době tak Silvestr začíná být fakt brutálně nebezpečný. Třeba jsme se vždycky ve městě, mi fakt přijde, že to je jeden ze svátků, který fakt slavit nechceš. To byla první, no. Čau, Fry. Dostal jsem prostě un mod, jo, tak jenom bych se jako nedivil. A prosím tě, moje pozvánka stále platí, takže pokud jsi za, tak se uvidíme. Tak se uvidíme to. Tak se uvidíme. A by the way, taky napadlo, já si můžu vrátit zpátky Jerryho přes Brewmastera, že jo. Já mám. Já můžu toho hada vlastně zahrát 5x, to je 35. Plus 7, to je 42. Takže v nějaký strašlivý teorii, strašlivý, bych to mohl vyhrát čistě na toho Jerryho. Na toho hada. Ne na toho Jerryho. No, takže já dám teďko tap. A tohle. Další ten Makačenko, no jasně, tak jako Fry půjde na oslavu se akorát podívat, aby se zase zviditelnil, že jo. Jako všichni. Jak taky jinak, ty vole, kámo, že jo. Já jsem tady vychoval takovej streamerů, až to je neuvěřitelný, ty píčo. Strašná bolest. Jasně, to je písek k ničemu. A co, kámo, vážně bojí hrát toho Soulcatchera? Proč by to dělal, sakra?
Aha. To se doufám dělá ze mě prdel s touhletou play, ne? Ten týpek. No. Tak, teď týpek zahraje Teotara, bez vám je hada. A je to GG. Jedna, dva, tři. Jedna, dva. Jedna, dva, čtyři. No, Sargeras to není zase tak jakoby jasná play moment. To není pravda. Takže buď to je Defile Hat Return. Buď to je Defile Hat Return, nebo teď to je Sargeras. Ale on je pak zabije na toho, na Astaura. Který teda bude hrát teďko stejně, že jo? Jo, a nebo člověče ještě má Primuse, že jo? To je fakt čurák, ten týpek, no. Na Primuse, když tak máme potom tohle, no. Primus? Já to tam byl také nerflej samozřejmě. Remnants of life. Kámo, prosím tě, vybírej, ty vole. Počkej, němu to přidává i základní životy? Jo, to je vlastně pravda, čověče. To bude dáš někdy? No to ještě zjistíme, protože ještě já mám pořád jakoby karty z toho, že jo, z Treasure. Já jsem proto právě říkal, že to chci jako reálně vidět, jak moc nerealistický to je to zkusit vyhrát, jo. Chci kámo k něčemu ty coiny. Toto to je 9, že jo? Jo. Jak je to většině jediná dobrá věc na tomhletom celém matchupu, tak je ten portál. Protože on by ho neměl mít jak zničit. Rino? No, on nehraje Rino. Počkej, tohle to je Reno? To je hajdekáčko, aha, tak to by vůbec napadlo. Takže to je zase dobrá zpráva na tom je to, že teďko to je strašně o nějakém kloku. Kdy jsem schopný toho kripla zabít teda. 50, skvělý. 10. Drink with me, friend. On třeba nejhorší možnou ruku v dějinách, ty vole. To je strašný. Armor, armor.
Je s kámo, aspoň teďka uvidíte, jak vypadá pořádná hodinová hra, tyjo. Nebyl v tom balíku dobrý Finley? V tomhle? No tak, v každém balíku je playable Finley, no mohl by tam být, no. Může tam být místo třeba jednoho turnaila. Třeba, no. Výborná hra, bavím se taky. Taky se strašně bavím, kámo. Prostě klasická 12 000 legenda, ty vole, prostě kvalita play situace. Ty, Rabo, prosím tě, o Baku Warriorech radši vůbec nemluv, ty vole. Z toho mám PTSD. Ty krávo, Baku Warrior. Pro ty mladší, tak Baku Warrior byl prosím vás upgradenutý Warrior, který se dával každý kolo 4 armory. Ano, pak se tam hrála Elysiana. No, Elysiana, která tě míchala 5 karet, no vůbec o tom nechci mluvit, kámo. Vůbec o tom nechci mluvit prostě o těch kartách, to bylo strašný fakt. 8 karet v balíku, jo. To je strašlivý. Challenge Já můžu jít ping 3, on to má 6, jo. Vláda právě schválila rozpočet na příští rok. Jakože teďko? Takhle pozdě večer? 9, ok. Je tam ještě třeba vůbec nějaká play? Smokestack do nějakého Discoveru. No. Jo. No, tak to už nevyhraju. Jsem prostě zkoušel, jak dlouho to může vydržet, jo. Jakoby doteďka to bylo ještě vynebl a teď už to vynebl není, no. Já mu dám tady toho torn... Tylena... Zkusíme to. 1-1. Tak já mám hrozlivý toto normálně. Takhle, je tady vůbec nějaká šance, ve který by to mohlo být playable? Patchwork, jo. Výborně. Skvělý. OK. Tak to je kámo mega zajímavý, takže doslova ty máš prostě jakoby jeden typ DKčka, který, proti kterému nemůžeš prohrát. A pak máš zase další, proti kterému nemůžeš vyhrát. To je mega zvláštní. Dobrý večer, již 32 měsíců jsem podporovatelem českého politického streamera, když mě občas sere, ale jsem tady pořád za loot a gre. Děkuji, vítej kámo. Nezoth versus Illidan. Jaký máš být Rage 66 teďko? Oh, ty vole Demon Hunter. To bylo zajímavý. Jaký ti přijde Petře Hearthstone oproti starýmu, kde nebylo tolik mechanik a všeho? Hearthstone teďko je v nejlepším možném stavu, jakým kde byl. A budu za tím stát, budu za to normálně fakt bojovat. Nikdy v životě nebyl Hearthstone lepší než teďko. A víš kvůli čemu? Protože HS už teďko není jenom standard. Ty máš standard, Wild Twist, Jeldáky, Battlegroundy, ty vole, a mraky dalších modů, který prostě můžeš dělat. A ty nepotřebuješ nutně, ty vole, spamovat jeden debilní mod na to,
abys dokázal něco dělat. A v tom je právě ta hra takhle strašně dobrá večer. Navíc, ta hra je nejlevnější, co kdy byla. A teďko jí hraje nejvíc lidí, co kdy hrálo, no. Takže prostě, jakoby, kdy jindy bys to chtěl hrát, než teďko. Počkej, co ten týpek teďko hraje za verzi do hajzlu? Tohle je era, že jo? Tohle je era, jo. Jo, má jako narocenou volej. Prostě to já tady kámo hraju proti nějakému 12 000 legenda Demon Hunterovi, který hraje oleje prostě. To je fakt ty píčo, co dělám s tím životem? Bože můj. Jako ano, hraju Warlocka jo, takže možná je, že i v tomhle tom je problém, ale... Co mám dělat, abych se vrátil zpátky na svou pobědě letech? Mám na to přímo video. Přesně pro tebe, bratře. A je to kupsi ketchup peky. Tak dáme a panové, mám... Jo, špatný kanál. No, teď mi řekněte, kámo, kde je tady. Svaknou kreditkou, to právě že není potřeba. Teďko právě, že už to potřeba není. Tak já mám tak ten typ, který snad nemůže zabít, ne? Někdy v životě třeba. No, Baster Trade. Ten dělá dobře. Já třeba hraju... Ty máš rád video na Okamoru, já mám kamo reakce na všechno, no. Jacob mě donutil to vydat, že prej je to strašně dobrá reakce, ty vole. To se tady nejsem moc jako jistý, jo, ale dobře. Je to včera takové lekce rozbilo, no. Já to můžu pingnout, steknout a dát Boulder, že jo. Jo. No. Dobrý, takže jsem prostě doslova už teď vyhrál. Neuvěřitelný. Zase. Dobře, beru to zpátky. Beru to zpátky. Už to budu nikdy v životě říkat, že jsem vyhrál. To prtele. To je, já s tím tě možná do prdele dělá drenáž. Defile, jo. No když já teďko dám hada a vrátím si ho, tak jsem prohrál, že jo. Takže já začnu tímhletím. No, takže něco jako era defile by tady mohl teďko fungovat. Era defile. Když ho tam teďko nechám, tak co se stane? Tohle spadne, že jo? A on mi dá třeba za... No, to je dobrá otázka, tak mi může dát, no. Názory čete na tohleto, co je podle vás lepší?
Je to teda strašný RNG obojí, jako jo, takže... Dobře, já mám gut feeling, jo. To snad ne, ty vole. No. To dopadlo nejhůř, jak mohlo. Kdyby to bylo 2-2, by to... No dobře, ještě to má být 2-2. Nemám to, kam ještě hraje s olejem ten týpek, aha. By the way, je to nerfnutý balíken, tak mimochodem, jo. Je to poznat, že? Má vážně 10. Neuvěřitelný. Dobře, dáme s tím poslední hru. Já na to udělám jakoby pár rychlých změn. Tato ta karta je třeba vážně úplně k ničemu. Potřebujeme najít něco, co je schopný bojovat s takovýma mrtkama rychlejma. Pokud taková karta vůbec existuje. Krysa. Jo. To je dobrý point. To je fakt dobrý point. Krysa a Zola. Krysa a Zola. Zola je strašně pomalá. Zola je strašně pomalá, ale... OK. Půjdeš rád Miner? Já jsem dostal invite. Vůbec nám tušení, kdo tam je. Jako takhle na první pohled se teda stalo to, že oni evidentně jakoby nerfli toho hada tak moc, že to je hratelný jakoby strašně divně. A tady ten balík je takovej jakoby playable, uvidíme no. Zlou nevím, takhle asi bych tam měl hrát druhou Krysu, že jo? Asi. Ale mně prostě přijde dobrý tam mít tu Zolu kvůli tomu, že ona ti jakoby prodlužuje zase ten edge, který můžeš mít. Uvidíme, jaká bude ta nám. Ty krávo. Prostě oni mají normálně nerfnutý balíky a hrajou to pořád, ty frajeři, jo. Dáme teďko Minera. A počkáme jedno kolono. Jo, takže tohle je era, to je skvělý. A potřebujeme najít velice rychle druhý excavator. Kdyby se zase zahrát Last of Us 2. No, já teďka vím, že vyšel ten remake Last of Us, ale já přemýšlím, proč bych tu hru jakoby chtěl hrát po druhý, rozumíš? V čem by tě pomohla Krysa? Nechápu, Krysa tě pomůže v tom, že tomu vytáhneš tu, že jo, a Gorgonu. Gorgonu, Gargoylu, Gargoylu z ruky. Takže samozřejmě, protože se mi kámo nechce hrát, jako byla Last of Us 2 znova, tak budu hrát po čtvrtý Subnautiku. V sobotu. Jakoby v rámci logiky samozřejmě, že jo. To je píča s těma buzardama, ty vole.
zasraný supy, ty vole. Funguje na to aspoň Defile? Funguje. Break it, you buy it. 1, 2, 3. Tohle je tak strašně strašný. Ok, tak a dost, ty vole. Zkus, kdy jsem to ve VR-ku. Já jsem to ve VR-ku zkouštěl, ona je strašně špatná, ta Subnautica. Hlavně na stream je to strašně špatný, jo, zase. Zahraje si bych to nový Walking Dead, jsem kámo slyšel, že to je prej asi nejhorší hra tohohle toho roku, pokud to vůbec ještě je možný. To je kámo, on je to vážně 8-5, jo. No. Ne, já si ji vracet nebudu a zkusím dát Vendora a budu doufat, že mě jako týpek nezabije, no. Jasno. Jaký má vůbec teďko příběh ta nová Walking Dead série? Má to vůbec ještě společného s Clementinkou třeba? Nebo to nějaký úplný mím? Jsem mrtvej, jo. Ne, nejsem mrtvý. Zajímavý čověče, zajímavý. Jak to, že nejsem mrtvý? Je proto, já jsem vytáhnul zelou tu magnetizaci, že jo? Jo. Dobrý. No, takže já to mám jako takovou lehkou pasibilitu, že bych trošku dokázal vydržet, pokud mi přijde nějaký excavate. To video skončilo, no to já vím, ale prej teďka vyšla nějaká nová TVD hra, která má takový jako hodně alternativní příběh, jo, tak proto se na to ptám. A prej je to totální odpad. Bástra. A ty krávo, Petře, přemýšlej. Já jsem normálně i tak mrtvej prostě. Já se tohle toho nemám jak zbavit. Když teďko dám Eru. Jo, jasně, já už to vidím. Já mu to teď vrátím. Jo, mu to teď vrátím. To nevychází. Ježiš, to byla hrozná play, tohle. To počkej, Bané kecám. Bylo to správně. Bylo to správně. Já musím teďko dát taunty. A já se vrátím do ruky tohle. Jo. Dobře, takže Zola je čete úplně k ničemu. Easy business. Jasně, tohle to je hodně životos. To si děláš prdel, ne? Jo.
Je to špatný. Ten balík je teda bohužel fakt špatný a je to strašně RNG, no. Je to takový, že já bych proti tomu Hunterovi asi nevyhrál nikdy v životě. A maximálně bych teda mohl jakoby zkoušet fakticky krysovat tyhle ty matchupy. Ale pokud to chcete čete zkoušet hrát, tak to hrajte vlastně s dvouma krysama. Já, sorry, máte když tak list. To zvládnete. Já teda zkusím ještě tohle, jo. Kámo, to je triple blood, co to je za pejtovým balík tohleto, bože můj. Steeler cleaner, vampiric blood. Ha. Proč se tam hraje Teotara základu? Proč bych tam hrál takovouhle divnou jakoby anti-tempo kartu základu? Jo, protože můžete hrát třeba proti mágovi, že jo? Že mu vytáhnete elementály. Jo, tak to vypadá docela dobře tohle. Your souls belong to the Lich King. Jo, a protože máme v ETC duplikáty Vampiriku a Steelera. Ty krávo. You gotta have thick skin around me. You gotta have thick skin around me. Tak, já tam dám tu resku, abychom se mátli proti hráče. Dáme tam 3x krev. Dk. Takovej úplně jakoby standardní český název balíku. A jdem bomby. Proč to Vojta vypnul? Dead Knighte, prosím tě, máš jedno varování. Toho zajímají nějaký ostatní plesnivý streameři, ty vole. Reska versus the Lich King. On cold winds. You get back to work. Kámo, týpek má doslova jednu jedinou věc v chatu, a to je, i když tu nejsi, tak je cítím skrz emoji. Dead Knighte, prosím tě. Prosím tě. Co ty si za čuráka? Pak to má druhý komentář. Proč to dneska Vojta položil? Angry Birds Star Wars je nejlepší hra. A pak má lul a jebejtit. Kdybych já byl žena, tak bych nikdy ke gynekologovi nešel. Moment. Jdu hrát. Ale to je docela content tohle, to ten, jakoby ten týpek, jo, moment. Pepe Pains. Angličtina je hrozná. Proč hraješ Fortnite? Zahraj si radši PUBG. Před chvilkou mi dorazil tvůj merch. OK. Beru to zpátky, je to fakt týpek, jo? Je to fakt týpek, chat. Výborně. V pořádku, je to troll. Je to jeden z nás. Do prdele, já zase hraju proti DKčku? I to je kurva někdo, kdo hraje jinou klasu? Moment. Jako ty vole, ale už dneska, jo. Je to rodná sračka? Ne, není to kámo sračka, je to v pohodě. Jak jsem říkal, ta klása je zábavná. Já spíš mám problém jakoby v tom, že lidi tak strašně mají další threat emote. Howdy there, partner. Partner. You'd make a good ghoul.
Asphyxiate. Wood Incarnation. Oh, bless your heart. Dobře. I'll drop you like they dropped my daddy. What the fuck? Bládek, ačko není zábava, je tak strašný prýs. No tak taky je to, kámo, jako... Tohle je takový ten klasický streamerský balík prostě, že jo? Stojí to 25 000 dustů a hry trvají 3/4 hodiny prostě a nezahrají se to jako no. Hele hochy, naprosto seriózně ti říkám, nehraj lolko, radši se fakt zahraje Overwatch. Tam aspoň ty lidi v low elu vědí, že jsou fakt špatný. Mně se to stalo normálně včera. A dá jakoby nejenom včera, ty vole. Pojď hrát Valorant, dopadneš kámo jenom ještě hůř podle mě. Patchwork. Vždycky to vážně, jakoby hrajeme proti tomu stejnému oba dva. No, možná to byla velká chyba tohle, možná jsem měl dát toho patchwerka, tyjo. Asi jsem ho měl hrát, no. Tohle bylo divný. Ne, opačně to nešlo, abych to potom neměl v té zbraně, ale... Co mi vzal teďko ten typek? Ale mi vzal jenom vizíra. Wow. OK, tak to je perfektní. Chci otáčet tu ruku? Nechci teďko ještě, že jo? To by se zdivilo, mě byl schopný DPS fajn poučovat, až si sežeru své ženské ego a healuju. A měl 2.11. Mě včera týpek, co byl DPS, řekl, že jsem nejhorší tank, co kdy viděl. A celý enemy team ho vyhlásil, že neviděl nikdy v životě horší DPS. Takže naštěstí jakoby Overwatch hráči jsou schopni ocenit dobrýho tanka, což já teda velmi výjimečně jsem v nějaký hře, tyjo. Jo. Tak já mu tak půjdeme na stůl s tím? Má to smysl teďko? Má to smysl, že jo? No, má to smysl. Teď jo. Teď už jo. No, teďka bude hrát Sylera. A je frontáku. No, já si ji schovám, počkáme teďka. Ne, můj jok, ty vole.
Let me think a second. Proč to mám balíku, bože můj, hravý hipster, ty vole. Kdo to stavil zase? Tvoje mechové stojí o dva míň. Perfektní karta, ty vole. To jsem vždycky chtěl. Ta se bude stihnout, co? Kvůli animaci. Ne, já to fakt nestihnu. Pain. Co stavil Thais tohleto? Ježiš, to je taky lama normálně. Ne, můj patchwork. A stalo to, že začíná docela špatný toto. Jo. Takže já můžu s tímhle tím to napingovat a vyléčit se a mě se buffne ten Ripper, říkám to správně? To je hustý. Ano. Ano. Tak, a jdem. Děkuju Spaceyku, děkuju. 5-5, výborně. I'm the snake in your boot. You look tasty. Ty králo. Dobře, tak pojďme přemýšlet teďko. Já musím teďko nutně zahrát toho Primuse, že jo? Jinak umřu. No, můžu vytáhnout z toho do toho Steelera, ale toho nezahraju, to kolo. Co v tom ATC ještě, že jednou je? Vampirix, Steeler a Cleaner. No tak jo, takže to je Primus. Remnants of life. To je kámo ta obliterate, že bych tam nechal normálně toho patchworka, aby mě prostě vyléčil. Ne, to je blbost, to je blbost. Tohle umře a tohle mě pak vyléčí, že jo. No. Tak. Takhle. Výborně. Takže to byla buff, rána, damage, heal. A takovejhle prostě poslal, jako to bude ty pěkně jinak. Mohl se zdát za 3. Jo, dobrý point. Já jsem mohl tomu dát za 3 a mi by vyléčil ten, ten dopad, že jo. Jo. Na to jsem tam upřímně úplně zapomněl, ty vole. Tak jsem mrtvej? Jo, nejsem mrtvej, protože tady mám léčení, ale teda ty krávo. Co já v tom Viperovi chci teďko najít? Rena? Rena, Hounda, Portál. Čau Štěpáne, už jsem tě konečně vzal ten meč. Ty vole. Kde VIP? Já to bych tě asi mohl dát.
Zahraju toho Rena teďko. Jo, asi ho, kámo, fakt zahraju, no. Asi to je vlastně lepší. Yes, no. Korpsa. Jako takhle, tato play má jediný problém a to je to, že pokud týpek má jakékoliv damage, tak jsem mrtvej. Takže on má teďko 5, že jo? Nemá ho. Wow. Proč se mi kurva pořád vrací ten had do ruky? Já se dám 10-9. Já se teďko vyléčím 10 životů. Budu mít 13 a on mi dá za 9 plus 3. Takže je jedna off teďko, jo. Ty krávo. To jsem dá světa zvědavý. Toto to vůbec není top deck, chate. To bylo dohodnutý. No a já mu teďko dám teda za 5. No a teď jsem teda zvědavý na něj. On to má discover spellu? Ne, draw a card. Ty, beru to, kámo, za, beru to zpátky, je to mega zajímavý tohle teda. Tohle je super bolí. Kámo, prosím tě, hlavně žádnej fireball, ty vole. Žádnej přímej poškození. Žádnej charge damage into the obličej. Prosím, žádný sračky. Dobrý. Potřebuju najít jeden damage. Mám damage. Kámo, 13 000 legenda je vážně pain. Může prosím dostat proti sobě jakýkoliv jiný balík. Dáme ještě jednu hradu do hajzlu. Mám dát Štěpanovi to VIP? Zaslouží si ho vůbec, nevím no. Štěpane, dostal si pozvánku na to 17, jo? Já jsem potkal druida, to existuje. Dojdu. Jo, takže já pak jenom udělám nějakou skupinu lidí, kde se asi všichni tyhle potkáme, protože to musím nějak vymyslet. Yes, kámo, máme spolupráci s nějakou mobilní hrou. Konečně, ty vole. Konečně. Konečně nějaký normální komerční spolupráce, ty vole, tak to má být. Fucking finally. On se teďko discovernul 3-3, takže hra je to tempo drak, ne? Jo, takže je to tempo DK drak. Tempo DK drak, co hraje ten týpe. You fold.
Tohle je strašně divná karta, ty jo. Bude to raid? Ne, není to kámo raid. Raid už nemá peníze. Na Českou republiku aspoň. A bylo to skvělý, rozhodně. Já se podívám, jak to vypadá, člověče, co to je za hru. Tě, vypadá to kámo jak hra pro děti, ty vole. Tím líp, tím víc peněz. Pavouk. Pavouk face. Do hezlu a genéša se kdyby se za pásem nepřežil. No tak potom člověče dostává velký rozdíl mezi prací jakoby manuální a takovou dle, no. Jako zase, chápeš, jako budu radši mít 6 hodin zábavního streamu, než 12 hodin špatného. Jak se máme, Petře? Ale jsem kam jakoby fakt přitížený teďko, no, v poslední době. Ten konec roku je vážně náročný. Jakože až jako zbytečně náročný, bych řekl. Ale, jak to říct, no. Jako my zvládneme všechno, že jo. Nevím, to je úplně jedno třeba, jakože to je třeba úplně jedno, já jsem mu třeba toho starano. Chudák streamer, no jestli, jak jsem říkal, jako já to prostě beru, takže mám co dělat, takže já jsem vlastně spokojený, no. Jako prostě akorát jsem fakt přetížený. Je to takový, že tohle je hustá play. No, to byla hustá play, to bylo teda. Takže to je Mograine do Steelera. No, teda. A projektu, no jasně. Já se stejně pravděpodobně budu brát v lednu nějakou krátkou dovolenou. Právě kvůli těm bočím. Takže pak se podle toho rozhodnu. Já jsem vážně potkal Male Druida v legendě. What the fuck is this? Co to je za kripla prostě, bože můj, tohle. To mám vážně hrát toho Rena teď? Já není seru, ty vole. Někdy se snížit do nebo úplně, já půjdu bez brýlí. Úplně. Já půjdu normálně do implantátu, do očí. Je to drahý, je to náročný. A je to rizikový, ale vlastně má to smysl to udělat. To bude zvláštní, no to bude, tak ale chápeš, jako zgnáje život, no. Tak 80, cash byl 80. Já normálně prohraju proti Škebli. Jo, já můžu dát... Tohle je zvláštní situace. Já se tě, pane. Jo, já se člověče pravděpodobně koupím přesně potom nějaký designový třeba brýle. Který budu akorát nosit, prostě nemám, jako bych je měl. Ale prostě mě fakt jakoby seru moje extrémně jakoby těžký dioptrie.
Už to je fakt taky takový jako zvláštní, no. Tak ten Primus je ale vážně špatný, to jo. Patnáct, já mám 9 karet v balíku, jo. A zajedlo, že je sundavá, že já budu v lednu na operaci a budu třeba týden off právě kvůli tomu. Nic neuvidím. Neuvěřitelný. Prostě vážně mě kámo porazí Mildruid. Jako ono spíš jakoby neuvěřitelný vidět to, že takovýhle balíky můžou existovat na této metě. Jakože o to je to šílenější, jo. No, takže co s tím letím? Jako já mu teďko dám jogem a prostě doufám, že to k něčemu bude, no. Okej. Výborně. Jakoby je tam malá šance. Myslíte, že to stojí za to riziko? Jakoby ty brejle určitě. Jakoby kde jindy to mám udělat než teďko, že jo? Takže rozhodně to má nějaký smysl. Já mám špatný zrak od narození, takže prostě, nebo od narození, od tého věku, tak je prostě potřeba s tím něco dělat, no. Funguje mi Ignis? Baví David, funguje mi Ignis, že jo? Ne. I'll drop you like they dropped my daddy. Ježiš, to je kretén. To je kretén, ty vole. Dobře. Já se poseru. No já ale nemůžu prostě zahrát toho Rena teďko, ne? Jako to je prostě podle mě jakoby... Musím ho zahrát, jo. Počkej, no se teda podívám pořádně. Let me think a second. Já můžu dát Rena yoga a vytáhnout si dvě chapadla, že jo. No jedno, já mám málo místa na ruce. Nebo můžu teďko zahrát pačverka. Dobře no, když to jinak nejde, tak to musíme zahrát, no. No, a teďko zahraju tohleto. No, a tady to je takový, jako že já mu dám samo jeden ten drill, vezmu si ho, no. No. Výborně. Tak, mi teďko dá, kámo, mi teďko dá 4, 5, 6 fatík, že jo? 4, 5, 6, jo. No, takže ještě žiju. Toto jedno kolo, možná. Kdo tady může spell Zinjari?
Jsem se nelízl ty karty ještě pořád. To je fakt hovado ten týpek. No a to je mana. Děkuju. No, takže já jsem přišel stejně mrtvej, ne? Je tady nějaká jakákoliv playable situace? Ne. Mě v každém případě, mě vždycky zabije fatík. Hero power, ale já mám plnou ruku, že jo? Takže právě jakoby zvažuju, teďko s čím to tady prostě... S čím to jakoby přilepit, no. Prison. Jo, to je draw a card, ty vole. Já myslím, že to je jiný, ta druhá abilita, která taky discoveruje spell. Výborná play, Petře. Výborný balík. Výborný balík. Dobře, dám poslední a jdu do hajzlu. Ach jo. Dobrou kýzina, jo. Kámo, teď mě porazí zase mage, já se zblázním. Platekáčka je špatná volba, no jasně, že to je špatná volba, taky proto ten balík je tak zábavný, že jo. Ale kámo, jakoby jak můžeš predikovat to, že prostě prohraješ proti Mildruidovi, rozumíš? To je třeba jediný balík, který tě jakoby fakt poráží takhle. Co je ten title? No, Venezuela napadla ten stál vedle. Tu Guyanu, že jo. Dneska. Ten pak je celkem zajímavý, čověče. Dobrý, Marcinko. Já jsem byl asi frozen na Ubera. Co se děje? Není to ve zprávách, je to ve zprávách, víš mi. Akorát se... Dostala pracuje v médiích, tak pracuje ve špatnej. Ne, vážně. Jako vážně toho je úplně plný Twitter prostě. Doslova před asi, nevím, 5 hodinama tak napadla Venezuela Guyanu. Máme z toho videa všechno. A docela brutální. Děkuji, Macinko. Tak to googlím jako kokot, tak vás vláda omezuje. A to je důkaz. Wow. No jasně. An embarrassment of riches. Jaký dneska skóre? No, takhle. S oboma dvouma balíkama byl docela pozitivní skóre, ale bez toho Warlocka bych asi úplně jako nehrál, no. Že asi kdybych chtěl hrát Warlocka, tak jenom v případě, že by opravdu všichni, který potkávají, hráli DKčko. Ale jakoby tím myslím to play DKčko, no. Je takový zvláštní strašně.
Já myslím, že to je, že vypadá to jako Rusko. Jo, jo, vypadá to úplně stejně, no. Doslova prostě jako Rusové vtrhli na Ukrajinu, tak to se zdá, že je úplně stejný. Jo, tohle je dobrý. Jaké je těch nejlepší karta z nové expanze? Za mě Asera, no? No, on je otázka nejlepšího, nejzábavnější. Nejlepší karta z nové expanze je určitě ta jedna trojka pro Huntera. Ten shooter. Úplně je neskutečná karta prostě. All this research points to something. Budeš ještě rád Last Train Home, nebudu ho dohrávat na streamu, protože ta hra na streamu je celkem nutná, ale budu to asi dohrávat o stream. Byl jsem překvapený jakoby tím, jak strašně dobrý to vlastně je. Ale ta hra je strašně, strašně dlouhá. Co tam může sakra být? Cokoliv, že jo, teďko. Jo, to, že tam bude třeba Objection, jo. Bariéra. Výborně. Obel ten Astro jeho malý zájem, to není o zájmu, to je kvůli tomu, že ta hra je strašně pasivní. Skriptura, ok, tak pojďme. Počkej, to se našel vězdom do vězdomu? What the hell? Ale jaké vyvážím, jak s tím malinkem třeba mohl vyhrát aspoň dneska jako jednu hru, no. A oni se připravují na invazi, to ještě nezačalo. No to začalo, vole, já jsem dneska viděl video, kde normálně se tyhle stříleli frajeři, černý. Takže, takhle. Je otázka, jestli to byla invaze, a teda viděli jsme dosavat dneska dva střety, jo. Tak dáme ještě Rena, aby to bylo málo. Dobrý. Tak, brácho, mám 53 životů. Ne, on to prostě nevzdá. Ta hranice je diskutabilní, je to bývalá britská kolonie. Kámo, tady mají všichni rozumějí všemu, tyjo. Destroy the highest attack minion. Já nechci dostat tím counterspellem do hejzlu. You've been in tighter scrapes, Reno. Ne, tam budou na 100%, tam bude objection. Já vlastně musím počkat na něco levného, abych to dokázal spustit, no. No, dobře, takže to může být třeba tohle. Tohle. Aha. Takže to byla vejna. A i vás se diskutuje BBC Reuters ČT, tak prostě máme lepší zdroje. Jsme zatím, pane člověče, možná viděli video z nějakého lokálního střetu. Což je teda docela jakoby dobrý point, no.
Jakože Twitter je lepší zdroj. Ne, já jsem lepší zdroj. To nemusí jít vážně, nemyslím to vážně. Ale zní to hrozně chytně, chápeš? A ty krávo, co s těm uděláme? Tighter scrapes, Reno. Ty krávo, co s tím mám kurva dělat, ty jo? Můžeme kam podat Resbrandu jedna jedničky, no. Tohle mě buffuje ruku. Neskutečný. Petře, já jsem 9 měsíců strávil na Trinidadu a můžu ti říct, že tam je napětí od roku 90 a pokud se nejedná zatím o invazi, tak se neděje nic novýho, OK. Tak to je opět dobrý vědět. No, tak se prostě o tom zítra řekneme, jako by hokej myslí byl, že bude zítra dělat celý ten průzkum na tohleto téma. Takže prostě pokud to jakoby fakt tak není, tak OK. Tohle to je draw a card. Já vlastně toho mága nemůžu zabít normálně. Čas vlastně já vůbec bojím, když mám 40 životů, to jo. Prostě asi hrajeme, že jo? A neřešíme to. No. Nejednou ti cesta. Dá ti za 70, no ale ne teďko, na to, takhle. Za 70 mi asi jako nedá. Jak kdyby měl save a dva oleje a dvě a čtyři spely, tak to není 70. To je 35. 5. Ne, to je, ne. 49 to je, 49 to je, ale tak to je jakoby vážně úplně extrém, no. Úplnej. Kráva se posru. Kvážně mě tak chodí hrozně toto mezi náma, jo. Jakoby teď už mě zabít může, no. A teď už nad tím právě přemýšlím. Já se můžu dát plus 9 teďko. A teda sice jakoby je to málo, ale pořád to je lepší než umřít, že jo. Výborně. A možná se budu muset dávat ten volej úplně do ruky. A ten kluk je potřeba. Tak. Prosím, ne, Sargeras. Jo, tak tohle je ještě možná horší, ty jo. Tohle bude pingovat, jo. Tady je ten dro, takže to je Primus.
Spice of Life. Tak. Dáš mi brácho za 30, nebo prosím tě, už můžu jít do prdele konečně. To jsou fakt plejády tohle. Kámo. Ne. Kámo, jdi do prdele. Jdi do prdele, brácho. Naser si. Kámo, neříkejme, že má 30 vola. Kámo, to je píča, to je neuvěřitelný normální fakt. Takže já jsem s tím fakt nemohl vůbec nic dělat normálně. Dobrý, no, takže prostě nehrajte, to je to špatný. Poráží vás mage. A poráží vás, ty vole, Mildruid.